přijde takový pán na úřad práce a ptá se, jestli dostane finance. A pán mu odpoví, pán má zájem o finance, dostal jste 1000 korun. Pro mě je málo 1000 korun. Práce není. Pane, dneska je zlá doba. Když byla práce, nebylo vás. Když už práce není, přijdete si jenom pro finance. Zaplať mi dnes naposledy, věřte mi, protože mám velkou rodinu. Oni nedají do pusy. Kdybych mohl, tak každému bych pomohl, bych dal ten dar, ale dostal jste 1000 korun. Více není, jsem zloděj, přepad, jsem vás, zaplať mi miliony. Tady jsou jiní, co potřebují. Mám zavolat Benga. Nevolejte Benga. Zavřeli bych mě, pane Bože, co si počnu? Odejdeš a nezavolat Benga. Dobře, mějte se hezky. Tak opět jdeme dál. Linka je volná.